Takže přátelé, dneska se koukneme na knížku, která se jmenuje Dobrodružství doktora Higa. A ta knížka pojednává o výpravě do Himalájí, kde má být přinejmenším spatřen a přinejlepším uloven yeti. Tu výpravu financuje výstřední strýček jednoho z účastníků, který ho prostě do toho navezl. Řekl mu, že si má sehnat 5 mladých společníků, nejstarší z nich může být 25 let a mají co nejrychleji vyrazit. Oni tedy do 3 měsíců vyráží a jeden z těch společníků je žena, která jim původně dělala sekretářku, když dávali dohromady celou tu výpravu a nakonec odletěla s nima. Co čert nechtěl, tak letadlo v Himalájích hned z kraje ztroskotává. A v letadle sedí také jakýsi Din Mun, což je Nepálec, a ten nabídne, že dovede naší pětici, respektive čtveřici, protože jeden odcestoval dříve do Kátmandu, takže je odvede do civilizace. Původně to vypadalo, že je tam pouze náhodou a že nezná to prostředí, ale potom různé takové scény nasvědčují tomu, že se tam dost dobře vyzná. Dovede je do jakési chýše, kde přenocují a druhý den přijdou do buddhistického kláštera a tam právě to vypadá, že se tam s těmi lidmi zná. Dojde tam k malému drobnému incidentu, kdy v jakési euforii taneční ten hlavní láma se přiblíží dost nešetrně k té ženě a je sražen k zemi jejími společníky, no a musí tedy poměrně narychlo ten klášter opustit. Potom samozřejmě si najmou nosiče, s nosičema, jak už to bývá, ať je to horolezecká expedice nebo jakákoliv, tak bývají problémy a také se různě z té expedice ztrácí nejen nosiči, ale i věci, které sebou nesou. Když potom vyráží a staví si postupné tábory, tak při jedné akci je zastřelen orel. Toho orla zastřelí kameraman výpravy a přinese dolů vejce a ti všichni nepálští nosiči a další tvrdí, že to může přinášet poměrně velké neštěstí. Následně se k ním připojuje pes vlčák, který tam sám se pohybuje v těch horách a oni ho nazvou Štěk. Vidí také průvod, pohřební průvod, kdy nesou na marách malé dítě, které potom hodí do řeky a oni zjistí, že vlastně to dítě zemřelo na neštovice. A druhého dne, protože samozřejmě ta civilizovaná expedice má s sebou léky a podobně, tak se také rozhodnou, že půjdou do té vesnice, kde probukly ty neštovice a že se tam pokusí těm lidem pomoci. A tady se seznamují s Trigem, což je loch, který tam poměrně těžce stůně, ale ne na neštovice. A protože už nikoho nemá, tak oni ho vezmou sebou a on se tedy připojí, až se vyléčí, tak se připojí k té jejich expedici. Setkají se zde také s člověkem, který tvrdí, že Yeti ho viděl dokonce tak blízko, že když usedl v jedné jeskyni, aby se ochránil před nepřízní počasí, tak proti němu seděl ten Yeti, který potom tedy zůstal v té jeskyni a ten člověk uprchl strachem, samozřejmě byl celý skoprnělý. Expedice tedy vyráží do těch míst, kde se něco takového to událo, ale nenajde tam vůbec žádné stopy po Yetim, až potom výše ve sněhu najednou objeví stopu, která má jakoby vyvrácený palec, což je podle všech známek stopa Yetiho. Ta dívka, která je v té expedici, tak ale bohužel zrovna v tomto okamžiku začne trpět sněžnou slepotou, takže s ní musí sestoupit dolů do tábora, aby se z toho nějakým způsobem vylízala. A ačkoliv ta stopa byla nová, tak ji musí opustit s tím, že se tam vrátí až druhý, případně třetí den, až sebou vezmou pasti a klece, které na toho Yetiho přichystali. Expedice, která tam byla předtím, byly to asi Švýcaři, tak se rozneslo a tvrdilo se, že oni viděli také Yetiho stopy, když s nima tady ti členové té naší expedice hovořili, tak potom se vlastně dozvěděli pouze, že tedy viděli také stopy, ačkoliv v novinách se to i těsně před vlastně, než ta expedice vyrazila, tak v novinách se objevil článek, že Švýcaři chytili Yetiho a podobně, ale nakonec se to prokázalo, to je novinářská kachna, takže ta expedice odjela a teďka se právě nachází v těch horách, kde už pátrají přímo po těch stopách, ne-li po přímém Yetim.
Skupina badatelů se následně rozdělila a s tím, že budou pátrat po okolí a kdyby někdo narazil na stopy Yetiho, tak se té druhé skupině ozve, spojí se všichni dohromady a budou ho stopovat. Z té jedné skupiny se ovšem ztratil Trik a s ním také jeho pes a po jeho stopách se vypravil fotograf Martin, ale nakonec se tedy ztratili oba dva a celá zbývající skupina neměla o nich žádné zprávy. Nakonec asi třetí den se opět šťastně setkali a mladý Trik vyprávěl, jak objevil poničený stan švýcarské expedice a tam dopis o tom, že ty Švýcaři objevili Yetiho a že on chodil každý den si sednout tam na balvan těsně, v těsné blízkosti toho jejich stanu a tudíž se naši expediční polárníci rozhodli, že v těch místech nějakým způsobem budou toho Yetiho hledat. Nakonec došlo i ke spojení kompletně obou těch dvou výprav. A ten Yeti byl skutečně po nějaké době spatřen v těsné blízkosti toho poničeného švýcarského stanu. A doktor Hike společně s Johnem se na něj vrhli do takové rokle se sítí. Ovšem doktor Hike si po cestě zlomil nohu a dostal se vlastně na hranice přežití a v podstatě omdlel. A ten John byl poměrně nepříjemně poraněn v obličeji. Nakonec musel být doktor se zlomenou nohou přenesen šerpy dolů do Kátmandu. A Trigger chtěl jít s ním také. A chtěl s ním jít také do Anglie, kde ten doktor žil. Samozřejmě tam celá ta expedice měla svůj počátek. Následoval poměrně velký chaos ve zprávách. Dokonce se do toho zapojili i novináři z Daily Mail a tak dále. Chvilku se tvrdilo, že Yeti byl chycen, chvilku zase, že jim utekl a podobně. Až jsme se nakonec dostali do fáze, kdy se doktor setkal s Alicí v nemocnici a ta Alice mu vyjevila takové své nepříjemné v uvozovkách tajemství, že v nemocnici, kdy ji léčili ze zranění, tak ji také amputovali tři prsty u ruky. Potom ukázala zprávu z novin a doktor se dozvěděl, že ten Din Nun, který jim pomáhal úplně na začátku po tom zřícení toho letadla nebo po tom nouzovém přistání, byl zatčen a že byl rozkryt jako největší pašerák diamantů v okolí. A to přistání nouzové, že bylo fingováno, bylo to domluveno s pilotem a bylo to uděláno proto, aby on unikl vlastně policii, která na něj už čekala v Kátmandu a proto tam, dá se říct, všechna ta místa poměrně dobře znal. Celý příběh končí, Trigger odjíždí spolu s částí výpravy do Anglie, Alice zůstala v Kátmandu, zamilovala se tam do lékaře místní nemocnice a jediné, co se do Anglie z Yetiho přivezlo, bylo 13 chlupů. Ty chlupy získaly velkou popularitu, byly to vlastně chlupy, které John vytrhl během té půdky z Yetim a oni byly uloženy do takové etuje, byly vystaveny v výloze obchodního domu, velice je lidi obdivovali, chodili se na ně dívat, ale jednoho dne byla rozbita výloha a ty chlupy byly ukradeny. No, následně se ovšem prokázalo, že se jednalo o chlupy takového zvláštního typu medvěda, který v těch Himalájích žil, takže celá expedice podnikla tu velkou akci proto, aby Yeti ho chytila a samozřejmě se jim to nepodařilo, protože Yeti je bájné stvoření. Strýc doktora Haiga mezitím zemřel a odkázal mladému doktorovi celou svoji vilu s tím, že tam musí zřídit jakýsi pečovatelský ústav pro takové až nadpřirozené dobrodruhy a takové lidi s trošičku pohnutým psychickým osudem. On teda s tím souhlasil, něco takového tam zřídil. Závěr knihy je potom souhrn toho,
jak skutečně se pátralo po Yetim. Jsou tady skutečné expedice, které cestovaly do těch míst a po Yetim tam pátraly. Je to například Janet Terezia Hoffmanová, ale bohužel, nebo bohu dík, se těchto různých expedic zúčastnil i Hilary Stenzingem, což byly první dobyvatele Mount Everestu, a další skuteční lidé, kteří zažili v těch himalajských kopcích poměrně velká dobrodružství, ovšem je tyho samozřejmě nikdy nechytili. Traduje se, že v jednom buddhistickém klášteře je uložen skalp Yetiho, ale ten byl také podroben jakémusi zkoumání a bylo zjištěno naopak od toho příběhového, těch příběhových chlupů, takže tady se jedná o srst horské kozy, takže opět Yeti samozřejmě odhalen nebyl.